No a výroky proti pochodu homosexuálu a angažmá Ladislava Bátory na ministerstvu školství se nelíbí opoziční sociální demokracii. Vyzývá dokonce premiéra Nečase, aby zvážil už i další působení ministra školství Josefa Dobeše. Za ČSSD se k věci dnes vyjádřil například stínový ministr školství Marcel Chládek. Pan ministr hovoří o dalších věcech, které nemá ověřené. Mě osobně vyzval, abych mu dal konkrétní důkazy nějakého rasistického a xenofobního činu pana Bátory. Hovoří o tom, že to je sedmitý národovec a katolík ze staré školy. Pokud už mu nevadí to, že kandidoval v minulosti za Národní stranu, která se tímto programem k těmto krokům hlásí, tak ani nemusím vyhledávat žádné výroky, protože tisk to udělal za mě. Například pan Bátora hovoří o homosexuálech, že to je abnormalita, že to je deviace. Jeho vzorem je pan Haider, Le Pen. Co chce pan ministr Dobeš více? Pro mě poslední kapka. Je pro mě nepředstavitelné, aby pan Bátora vyzýval dopisem velvyslance Spojených států amerických a ostatní velvyslance, jak si mohl dovolit podpořit tento pochod homosexuálů. Myslím si, že to je snad, my jsme banánová republika, kdy úředník ministerstva si dovolí kritizovat velvyslance cizí země. To, co se děje tady v České republice za současného vedení, to nemá obdobu. Já bych velice rád vyzval pana premiéra, aby zároveň i s touto výzvou pana předsedy, tak aby zároveň i zvážil další působení pana ministra Dobeše, protože celý ten stín padá na celou vládu. A já si myslím, že jestli neučiní žádný krok, že to je na demisi celé vlády.